Tělocvičná místní střední odborné školy a středního odborného učiliště byla dějištěm volejbalových klání. Máme tady turnaj extraligy kategorie U22, to znamená, to je extraliga nejvyšší soutěž pro ročníky 2002 a mladší hráčky. Ta celá soutěž probíhá turnajovým způsobem. Po kvalifikaci, která se odehrala zhruba před 3 týdny v Ostravě, hostili hráčky domácího klubu hrající v černém 2 soupeře. Tím prvním byl volejbalový klub Lvi Praha. Měli jsme hodně problémy na servise a hodně jsme se natrápili na přihrávce. Pokud jsme měli dobrý první balón, pak si myslím, že jsme byli na konkurence schopni a na síti lepší. Tam si myslím, že jsme byli lepší než soupeř na síti. I navzdory tomu se lanškronským volejbalistkám povedlo uspět v rámci prvních 2 setů. Koncovka toho 3. byla o nevinucených chybách na straně domácího týmu. Celkově jsme byli docela nervózní, protože jsme byli doma, takže a je to jednou za rok, musím říct. Takže to bylo takový nervózní, utahaný, vůbec se nám nechtělo jakoby vrátit do té naší hry, co jsme zvyklí. Zase prostě jsme udali pár hloupých chyb, které jsou nevinucený a zase se třeba nepřihrálo, neporadili jsme si s těma situacemi. Mohli jsme to řešit s klidnější hlavou, byly tam balony, které byly řešeny v úlívkách, zbrkle prostě a proto jsme to nezvládli, ten 3. set. Ten byl tak v režii hostů. Škoda, že jsme nezúročili trošku ty první 2 sety, které byly trošku vyrovnanější, ten 3. jsme vyhráli. Tomu 4. už to bylo hodně o takovém morálu, který už nám jako moc nejde, takže škoda těch prvních 2 setů, že nedopadly trošku jinak. Ve 4. setu domácí hráčky neponechali nic náhodě a nakonec zvítězili 3-1. Soupeři byli asi určitě připraveni, měli výborně jako zrychlenou tu hru a my jsme na to nebyli připraveni jakoby, tak, jak bychom měli být. Pražským Lvům se nedařilo také v utkání s Ostravou, když prohráli 0-3. Stejným výsledkem skončil i zápas mezi Ostravou a Lanškrounem, kdy vyhráli domácí volejbalistky. Ty si tak do tabulky připsali 6 bodů, které je katapultovali do první skupiny extraligy U22, kde poměří sily s Duklou Liberec a Olympem Praha.